Zdravím vás opět ze studia Makak u 6. dílu Studio Fightu. Dnes tu budeme mít po delší době dvě bicí soupravy a navíc tady budeme mít poprvé dnes hosta. Tak tohle je prvního Studio Fightu, Peťa Vojáček, můj kamarád, také bubeník legendárních Točílas, ale hlavně pro Studio Fight je důležitá informace. Hrdý majitel téhleté sady Mapex, kterou si nechala ta firma vyrobit ke svému 30. výročí, aby ji dnes nejen uvidíte, ale také uslyšíte. A abyste si to mohli trošku porovnat, tak tu budeme mít ještě jednu sadu Mapex, kterou uvidíte za chviličku, a to je sada Mapex Saturn V Tour. Tak doufám, že vás to dnes bude bavit. Tak tady máme celé kráse, sada k 30. výročí firmy Mapex, tady je logo. Firma vznikla v roce 89, takže v minulém roce firma Mapex vyrobila pár těchto sad ze 100% výběrového amerického javoru. Je to něco podobného, jako byla kdysi jejich vlajková loď, sada Orion. Takže se nechte překvapit, doufám, že vás ten zvuk bude bavit, stejně jako mě. A abyste si mohli udělat lepší obrázek, jak jsem slíbil, budeme porovnávat s produkční, ale profesionální sadou firmy Mapex, jmenuje se Saturn 5 Tour. Je to klasická kombinace a materiál je na půl javor, na půl ořech. Já se ještě musím přiznat, že jsem Peťu k tomu, co uslyšíte za chviličku, trošku přinutil. Protože ta skladba, která se jmenuje Gaia, kterou napsal Cas Rodriguez, tak to je taková písnička, skladbička, o kterou se pokouší na YouTube kde kdo. Tak jsme si řekli, že to zkusíme taky. Peťovi se nechtělo, mně se tedy taky moc nechtělo. Ona je rychlá, je dlouhá. A tak doufám, že se s tím nějak popereme a že to dobře dopadne.
Tak to máme celý za sebou, doufám, že to dopadlo dobře. Já chci poděkovat tady Péťovi Vojáčkovi za půjčení bubnů, za skvělý výkon, Honzovi za skvělý výkon, za studio a samozřejmě se těším na další Studio Fight tady ze studia Makak s Ústí nad Labem. Měla by to být sedmička a musím říct, že ještě úplně nevím, o čem bude. Mějte se hezky.